Dobrý den. Rádi bychom vás pozvali, abyste se krátce seznámili s naším centrem, s naší laboratoří, kde vytváříme budoucnost. Zveme ty, kteří vzdělávají a kterým záleží na budoucnosti odborného vzdělávání, jakož i na odborné způsobilosti budoucích specialistů. Najdete nás na Střední průmyslové škole chemické Pardubice. Jsme zapálený tým, který se zabývá odborným vzděláváním v oblasti chemie, požární ochrany, bezpečnostně právní činnosti a kadeřnictví. Testujeme, učíme se a chceme sdílet své znalosti. Chceme vás pozvat, abyste využili našich zkušeností, které jsme doteď nazbírali a které stále sbíráme. Přijďte se inspirovat a zapalte se pro virtuální, rozšířenou nebo smíšenou realitu. Vyzkoušejte 3D tisk, umělou inteligenci, internet věcí a mnohé další. Přijďte si moderní nástroje v odborném vzdělávání vyzkoušet na vlastní kůži. K nám, nebo nás prostě pozvěte a my už vše zařídíme. Technologie je přizpůsobivá, stačí si jen správně využít. Nenahrazuje, ale zásadním způsobem obohacuje odborné vzdělávání. Rádi vám představíme několik příkladů využití moderních technologií v odborném vzdělávání. Udělejte tedy malý krok pro sebe, ale velkou změnu pro budoucí generaci.